Ahoj, teda dneska to je ze hry Brawl Stars, ve které si dneska si budeme říct Brawl News, bude to hodně zajímavé. Jen chci říct, že spoustu věcí jsou zadaný od Daga, můžete, jeho kanál máte tady, protože kdybych to já musel zjišťovat, tak bych se zjišťovala strašně dlouho a jsem si udělal takový, jenom prostě chápete, abych věděl, co tady mluvit, protože ono je toho brutálně moc. Spoustu věcí už nemusím vysvětlovat, protože už nějaké obrázky už to objasnili, že to bude, takže to jenom říkám, že to je koncept, že není to jasné, že to bude jenom takhle podle obrázku, jak, že Brawl Stars něco ukrývá, chápete, to je jejich známost. Jinak předtím, než začneme dělat takovéhle dobré povídání, budu vás chtěl poprosit, abyste prosím dali odběr, takže prosím, pokud jste tady novej, tak dej ten odběr, není to nic, prostě vy kliknete a pro mě to bude tak šťastný, že to ani nepochopíte. Takže můžete klidit i dávat lajky, jakože taky bylo těžký všechno si tady zapsat, mě to hodně dlouho. Takže nebudu zdržovat a jdeme se konečně pustit do toho. Dobrá, takže můžete začít v prvním bodu, který tam mám zapsat, já už nemůžu říkat žádné body, které mám brutálně moc. Takže vy ani nevíte, ale pokud víte, tak jako toto video je pro vás trošku jako k ničemu, jo, k ničemu. Ale, že update má být sezóna pátá, což má, doufám, že říkám správnou sezóna, a to má být vesmírní sezóna. Protože Brawl Stars nám dneska nebo včera u vás asi 5 dny, tak posílal obrázek na Instagramu, na YouTube, prostě všude. A oni tam posílali obrázek, jak tam je ten Spike, jak tam se kouká. I obrázek podle čeho, jakože je takový robot vesmírný, který se dívá taky podle nějakých brýlí, takže taky něco s vesmírem. Ale když podíváte dozadu, tak tam vidíte vesmírní lodě. A dřív se to nějak objasňovalo podle nějaké Nany, podle Laser Game, jak měl ten 8-bit tu minihru. Teď už nic, prostě všechno už nemusím říkat, těch 10 tisíc, co říkalo, vás nějaký youtubeři to dělali třeba na 5 dílů, protože tohle je hodně velké zjišťování. A jako je to hodně zajímavé, že tam vzadu mají vesmírní lodě, jak vidíte teď v reálném obrázku. Takže tohle objasňuje, že bude vesmírný update právě. A ten update být i trošku spojený se Star Parkem, protože když se podíváte na video ze Star Parku, tak tam všude jsou tam nějaké lodě vesmírní, prostě vesmírní lodi, takže chápete? Tohle už objasování, že to má být na 50%, ale až vám řeknu další bod, tak tohle je objasnění za 100%, že bude tento update. Další bod, který objasňuje, že bude vesmírní sezóna, tak je, že Siege, oni přidali nový Iverman, nebo jak se to říká, a přidali tam, že jsou tam vesmírní lodě, chápete? Což znamená, že 100% bude tento update vesmírní. Takže jsme v dalším bodě a to je, že má být, protože oni poslali zase obrázek s tou Colette, jak tam má tu hvězdu, a pod tím napsali, co pro nás znamenají brawleři. Což jako podle znamenají, může třeba znát, že spoustu lidí nějak zaznamenala, že by to mohlo být, že by byli, každý brawler by měl 3 star powery. Pro mě to bylo, nebyla výhoda, protože mě by potom padaly jen star powery a žádný legendární brawler, takže já mám to úplně na hlavu. Dále tu máme, což já vůbec nechápu, ještě jsme to vůbec nepochopili, ale když se podíváte na obrázek, který byl hodně dávno, jak tam je ta Bibi a jak se tam nafukuje na tom poháru, tak tam vzadu je Search a Rosa. A potom ještě bylo nějaký, že bude nový game mode, je na V1, to jsem si, že nebude, ale to už vám tady nebudu říkat. Ale když pojedete na další Instagram fotku, kterou nám ukazovali, tak nevím, u mě před 5 dnama, u vás asi před týdnem, tak tam posílali fotku přiblíženě Search versus Rosa. Což znamená, že se něco z toho může stát, já teď vůbec nevím, ale bude to něco možná dobrého, něco hrozného, takže uvidíme, no. Dále se podíváme, co spoustu lidí do komentářů pod Redditem, pokud se na něj podívat, tak se klidně podívej a to klidně teď na kartičce. A on trošku na Redditu jsem zaznamenala takového nového brawlera, který tam byl nakreslený a spoustu lidí říkalo nějaká nepravost, jakože to není pravda. Ukážu vám fotku, jak to takhle bylo a řeknu vám, jak se to poznalo. Máme tady strašnost bodů, které už tady napsané, takže teď musím se své kuřící hlavy, která teď moc nechápe. Karios Time, to je nějaký youtuber, anglický,
Tak on si bavil se vývojářem, což je u nás jako Broutalk, nějaký člověk, který říká o Broutalku. A on si tam povídal vývojářem a vývojář trošku naznačil, že má být novej brawler. A ono to může znamenat, že už ho mají připravený asi několik měsíců napřed a že ty fotky toho psa nějak tam naznačovali. Je to brutálně moc, to tady vůbec nemůžu říkat, protože by to bylo vážně na dlouho, asi na, nevím, hodinu, protože prostě radši se podívat vážně na toho youtubera, na toho Daga, který vážně jako kvalitně to všechno zjišťuje a všechno dělá to právě. On ten nový brawler, pes, má na sobě takový star power takovej speciální. A na Instagramu ukazovali jednu dobu obrázek té hvězdičky, jako je divné, s těma křídlama. Oni ho přidali, ale potom zase odešel, to vůbec nechápu, prostě jsem to tam potom nemohl najít. Takže tu fotku potom odstranili. Takže hodně zákeřný, prostě jsem zvědavý, že se bude vesmírný update, což jako musí být, protože tohle mě bude bavit. Takže doufám, že se vám dnešní takový objev, který jsem trochu ukradl od youtubera, což na něj se můžete správně podívat, líbil, můžeš klidně dávat odběr a neboli like, chápete, to každý youtuber říká. Takže první všechno, takže zdar z odběr a pozoru, čus!